Jo, pro nás hodně důležitý sval je tady ten peroneus longus. Je to sval, který jde tady odsud a upíná si takhle pod tu nohu a jde sem ze spoda na tady ten, jak to vidíte, tak on se upíná na ten paprsek, jakoby na ten metatars a upíná se i na tu kost cuneiforme. Jo? Takže on vlastně svým tahem mi dělá s tou nohou takovouhle jakoby vrtuli. Takže když ho aktivuju, tak mi přitlačuje ten palec k zemi. Vlastně, když to dám tady, takhle od tohohle, tak jde takhle sem. Tady. Jo, takže on jde a já když ho aktivuju, tak ta noha mi udělá tohle. A já potřebuji, aby tady byla opora toho, tomu se ještě dostaneme k tomu postavení, aby tady byla opora. Takže tady ten sval jde tady z té strany a tady z druhé strany mi pak jde ten zadní sval holení a ten jde tady odsud. Jo, a ten jde zase tady a jde mi takhle pod tím kotníkem a upíná se mi taky sem nahoru. A ten mi zase vlastně tím svým tahem napřimuje tady tu kost patní a on ten sval jde takhle tady vlastně okolo toho balkonku a zvedá mi to vlastně na druhou stranu. Takže tam vzniká jako taková spirální klenba, že dochází k tomu jakoby sešroubování, kdy tady ta aktivita tady toho svalu mi dělá toto a ta aktivita toho svalu mi dělá toto.